opět další genius, dneska to bude o geních. Ještě jednou. Jinak na to. To ještě jednou. Jeden rok. A teď se mi dostali k dostatkem... Jo, takhle máš místo na dlouho. Nebo nebavili. A jdeme. Tak počkej, ještě chvíli. Minula jsem řekla, že tady běhají skřítkové dupliváci. Teď to nahrává. Nakonec bych vám ještě chtěla říct... ne. S tím mladím. Další knihu, tady mám Intimitu. Ta knížka se skládá... Shit!